prosím, zabíjej mě. Až sem přesně za 5 minut přijede policie, najde tu jen tvý mrtvý tělo. Zabalím tě do prostěradla, namočím tě v kyselině, která tu, jen tak mimochodem, stojí v barelu, a pak tě pověsím na támhle ten hák, který tam, nevím proč, visí ze stropu. A určitě chceš vědět, kdo a proč tě nechal zabít, že? No, ani ne. Mně je to furt jenom jen ne. Ha! Já věděl, že to budeš chtít vědět. Pamatuješ tehdy v Karibiku? Donu Lučiánovi tam někdo ukradl drogy. Jenže my víme, že jsi to nebyl. Ten, kdo to ukradl, předal drogy svému společníkovi a sám utekl do Středomoří, kde okradl Dona Salieri se svým společníkem Alfred. Alfonso pak odjel do Mexika, kde prodal drogy místní mafii. Tihle mafiáni se pak ale spojili s Donem Banánem, který už ale předtím zradil Dona Luciana. Don Luciano na to přišel a uzavřel smlouvu s Donem Marcellem, díky kterému nechal Dona Banána zavraždit. Jenže zapomněl, že s ním uzavřel smlouvu, takže vlastně porušil omertu. A proto se Don Macaroni spojil s Donem Albertem, kterému si zbalil ženu. Takže Don Macaroni mě chce zabít kvůli jeho fuchtli? Sakra ne, idiota! Ještě jsem se nedostal k podstatě věci. A mimochodem, neříkal jste náru, že za 5 minut tu budou Poldové? Ale sakra! Miláčku, musím si odskočit. Ale vrať se brzy. Samozřejmě, má lásko. Kde jsi byl sakra tak dlouho? Pánové, v posledních měsících se setkáváme s naprosto otřesnou prací naší policie. Za posledního půl roku nechytili ani jednoho zločince. No, jak mi to vysvětlíte, vy šéfové okrsku? No, pane starosto, je to tak. Vždycky, když policista stíhá zločince, objeví se z postraní uličky nákladák nebo dva muži se skleněnou vitrínou a zablokují policistům cestu těsně potom, co zločinec projede. To je jistě sabotáž! To je spiknutí!
Prověřili jsme každého narušitele několikrát a nikdy jsme nenašli spojitost s unikajícím zločincem. V tom případě zrušte všechny postranní uličky, nákladňáky a skleněné vitríny. Tergo, běž a zachraň se! Nikdy ti neopustím, slyšíš? Sakra, známe se odmala! Co všechno jsme spolu prožili? Já vím, ale když neutečeš, zabijou tě! Všechno jsme vždycky dělali spolu! Hráli si na písku, smáli se stejným vtipům, dělali domácí úkoly! Nezradím teďka naše přátelství! Prosím, běž, už jsou skoro! Doufám, že vás neruším, ale my už tady jsme. Skoro půl hodiny čekáme, až se vykecáte. Nevidíš, že se tady loučil s nejlepším kamarádem? Sakra práce! Tak vypadni a neruš! Fajn, fajn. Dám vám ještě 5 minut. Máte úžasné oči, slečno. Děkuju, vám to taky sekne. Napadlo mě, jestli máte ráda Čínu. Jasně, proč se ptáte? No, známe se už nějakou dobu. 5 minut od doby, co jste mi zastavil? Ano, ale stejně mi to připadá jako věčnost. Neměl byste spíš sledovat cestu? Mám autopilota. Tak Charlie, Don Alonso mi přikázal, že tě mám naučit mafiánským praktikám. Koukej se a uč se. Tamhle auto Dona Masányho, Alonsova nepřítele. Musíme ho zničit. Na takový fáro budeme potřebovat minimálně bazuku. Takhle se to dneska už nedělá. Koukám, že se toho mám ještě dost co učit. Pokud se ti video líbilo, nezapomeň dát palec nahoru. A pokud chceš vidět naše další videa, klikni na tyto odkazy. Přesně na tyhle, které tady teď vidíš. Ano, na tyhle. No přesně na tyhle. Šup, klikni na toho.